šťastný, on se hrozně furt směje a já chápu proč, protože jede tou krajinou na té motorce, že jo? Cheers. Má je přijela, furt se smál, furt normálně úplně záchvaty smíchu jako. To je krásný, to je tak nádherný tohle. Počkej. Já myslím, že to je Je 6 hodin pryč a cesta nám tam bude trvat ještě 2 hodiny prej. Takže dojdeme asi za tmy a jsme ve 2500 metrech. Tamhle vidíme sníh pod náma, nebo na úrovni nás. A tady je zakáčka doprava. No takhle. Nádhera, nádhera, nádhera. Splnil, to je úplná nádhera, krása, ani tam se nedá dojet prostě. To člověk musí pořád zastavovat a dívat se. Koukejte, koukejte na ty mraky, jak se to mění. My jsme v nebi, jsme v nebi. To je krása! A tady slyším hanáčtinu takovou, teďka před chvílou. Ne, všimejte. On totiž se mě držel zuby nechty kvůli kameře, jo. Když jsem měl kameru, by byl vidět v tom filmu a měl co dělat, no co, jako vlastně s tím nedělal se rebítky.